A jak se to tam ještě víc zaplní, tak barák zůstane úplně osamocený. V korytě řeky. Katastrofa. To bude katastrofa. Jestli to tam zašprajcuje, tak je to v prdeli. To tam udělá teďko přehradu a je to v bytí. Že? Dívej se, dívej, těma špicama. To je síla té vody, to je strašný. Ježíši Kriste, to teda je... No ještě stojí barák. No. Zatím ještě stojí. Dědový kanec kota. Tak to je tragédie. Tak toto se stalo před 5 minutama. To je síla. Hele, mudrujem. No to úžasný. To už je prdel. Namoklo to, kamera namokla, takže už to nejde ani přiblížit. To je šílené. Poslední pohled na trofej a na pasovací dekret. Až ráno ten barák tady nebude. Ne? To je strašné. No a za chvíli se to převáží a